Početní hosté přichází. Ano, vy můžete zatleskat. Arnika Moravská Třebová, Petra Halousková, co vedoucí, vědí, aby byla v čele, aby tady byla ve září fotoaparátu, aby to bylo všechno dokonalé. Takže se podíváme na další show vystoupení Arniky Moravské Třebové. No a uvidíte, že s těma houskama to tak bude. Jedna nevěsta, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, 11 nevěst na jednou. Prosím. Jen bílý záhojku, pak přijdu, co by tu. Má to význam, kdo se hnedka přiznám, nebo si můžu. Vyjdu si štít a hrát, jenom si lodí, když nehodí, tak se nelízat, až se svatební průvod jednou já se jsou další brat. Moje sousedky to v sobě hledí, tak jsou se vyprat. A chváli s tím nezvednou, se ráda je si dát. A se svatební průvod vydá, ráda jsou další brat. Lízen ten budu zvát, co víc mi můžu stát. Oblák to plaká, ať víc se tlaká, odnes mě naučí, ať se každý pokučí. Já doufám, že třeba kde prohledá, že zaručí. Říkám, já dávala se mladá a hloupá ještě víc. Těch nabídek, no, řada a žádná z nema nic. Můj Vilém voněl chlebem, nebe v očích měl, tím modrým nebem nezná. Ach, bohužel. Můj Vilém peče housky a má mě má rád, pak očích a má housky a věčně chtěl bych spát. Já ráno stojím v krámě a chystá se mám pát, jen kouky na mě, pro mě, za mě, jak tu uvadá. Můj muž se srdcem hoří a dělá jako kat, však sotva si dá roždí, už zbývá a nespát. A když někdo kdo chválí a chválí boží radost, mě nezvadí přece oheň z pece, chci mít jiný žád. Můj Vilém peče housky a málo mě má rád, pak očíčka má housky a věčně chtěl by spát. Jo, je to tak. Chudák holka, já se nelitujte. Jenom zkrátka moc je peče a vedeme spí? Jenom ho nelitujte. Já dnes měli hned zítra, si vyšla do šeta, tam pekařka je chytrá, zatra může dát. Už stálý, jak mě vidí, ty oči hledou líp, nechta proti chvátá, holka zlatá, neříkej mi nic. Můj Vilém peče housky a málo tě má rád, a očíška má housky a věčně chtěl by spát. Takhle to bylo. Je pěkný, že jí politovala, ale nechci jí taky něco poradila. No, co se budete dělit? No, byl večer, vyšli hvězdy a v domě pojel knír. Já, že přítá kesky a půjdu na koutí. Prý jedna střihla stačí a oheň nemá tak. Teď běhej si marně po pekárně s těstem na rukách. Můj Vilém peče housky a měl mě hodně rád. Už oči neměl housky a vůbec nechtěl spát. Takhle to přesně bylo. Cože to bylo na ten komín? Stihlu, pánové, stihlu. Jsem zvědavej, kdy je ten dá. Na to je čas. Je ráno, slunce pálí, my otvíráme krám a z okolí si vzdálí, jdou zákazníci k nám. Já volám, housky nejsou a vlastní štěstí zvyk. Mám police prázdné, obchod rázne, tomu říkám dík. Můj Vilém peče housky a měl mě hodně rád, ten pačička má housky a dlouho bude spát. Já volám, housky nejsou a pekař musí spát, ať mě to ten měla, mě to měla, jen když mě má rád.
se jenom věnujeme krásným a původním věcem. Tak, láska zvítězila nad pečivem. Tak a já mám teď prosbičku, aby jsem úplně doprostřed přišla tedy Jana Snášová a Petra Halousková, obě vedoucí, jedna vedoucí, druhá vedoucí. Kde pak máme vedoucí? Tak, jedna vedoucí, druhá vedoucí. Tak, teď se otevřte